Dámy a pánové, naším dalším hostem je Edita Vojtková. Paní Edita Vojtková, žijící 15 let nebo kolik v Bolívii? 30. No, no vidíte. Já vím, že na to nevypadám. No přesně. No jasně. Já jsem tam vlastně odlítala, když jsem měla tři roky. Tři roky, ale mně to je sympatický, protože já tam mám sestru v Kolumbii, tak já všechny tyhle ty Češky, co žijou v Jižní Americe, považuji tak trošku za sestry. Koukám, že jste přišla v latinsko-amerických barvách. Ano, ano. Jsem to vzala barevně tady. No, tak jak to tam má být? My tady nejsme zvyklí na tolik barev, ale v Jižní Americe to je základ, to je od těch indiánů ještě, že jo? Je to od těch indiánů, ale já mám takové věci, která sama navrhuji. A je to vlastně od známého... Ano, paní Edita je modní návrhářka, má salon a je v tom velmi úspěšná. A hlavně to je od známého, světově známého malíře. Mamany, Mamany. To je od Mamányho. Od Mamányho? To neznáte? Ne, já jsem si říkal teď nedávno, co dělá Mamány. No? Pozdravuje. Jo. A mám v tom fígl docela, v tom mojem oblečení vlastně. Že jako když někam jdu, tak na fotkách vypadám tak, jako takto, v tomto obraze. Ano. A když to chci změnit na nějakou jinou, Jo, takže změníte vlastně i trošku vlastně charakter styl. Toho oblečení, že můžete na pohřeb i na svatbu v jedný sukni. Připravte mého bratra. Ale je to krásný. Jo. No, ale tak vy kromě toho máte taky tady bratra, pana kolegu Vojtka. Ten tady sedí s náma. Já právě proto se nebojím, no, protože mám tady staršího bráchu. Máte tady staršího bráchu, takže my díky tomu, nebo většina zná ten váš poměrně tragický příběh s rodičema, o který jste brzo přišli, ale vy jste vlastně, myslím, jestli jsem to dobře pochopil, zůstala v té Bolívii taky, protože to byl takový útěk před tím vším, co bylo tady, ne? Přesně tak, no, před těma 30 lety vlastně to bylo jak kdyby takové pálení mostu, no. Pálení mozku. Ale vy jste tam... mostu. Mostu, ne mozku. Máte španělský ko. A... Matko. Já. Třeba chám mostu dost. Já, pane Krauzi, pro vás mám tady takový úplatek. Promiň, to se... Ano, knížku, kterou se... Říká, to se neříká úplatek. Říká jo. Pořád, jo. Děkuju moc krát. Den, kdy jsem se poznala. Ano. To je ten váš příběh? Ano, to je ten můj příběh, ale je to tak napsané nějak... Je to ten můj příběh, ale když ten čtenář to přečte, tak si vlastně uvědomí, že úplně všichni máme ten náš vlastní příběh. Ano, ale vy jste tam vlastně odjela s tím, že jste tam nejela na dlouho. Vy jste tam jela jako na výlet se podívat do Bolívie a pak při návratu jste si řekla, že to zkusíte tam bejt, ne? A neznala jste tam nikoho? Neuměla jste španělsky? My jsme tam vlastně letěli 4 Češi. No. A já jsem to nějak v podvědomí asi věděla, že tam už zůstávám. Protože se vlastně prodávala můj byt, v kterém jsem bydlela, darovala jsem kočku psa. Aha. A vlastně jsme tam letěli na půl roku jenom, ale já jsem tam zůstala. No ale vy jste tam zůstala teda, jak si po půl roce, no tak to jste uměla takový základy, ne? Dost malý, protože jsem vlastně byla v té české kolonii. No, v té české. Tak pořád jsme, jako když na mě někdo řekl ola, jako co to na mě říká? No pak i tam jste prožila teda dobrodružství, že jo, přímo v Bolívii. Určitě. A kdy jste našla ten moment, že jste zkusila vlastně dělat to oblečení a ty šaty a ty modely, což vám přineslo úspěch? Po kolika letech to bylo? Ne, to bylo hned. Jo? Právě proto já jsem tam vlastně odletěla i s tím mým šícím strojem. Jo, vy jste si vzala šicí stroj, jste měla nějaký novější, lehčí. Novější, lehčí, to nebylo. Kdybyste letěla s původní singrovkou, tak byste musela letět vojenským letadlem. No, to ne, to už bylo novější, lehčí. Aha, takže to jste jako už měla v hlavě, že to by mohlo být. Už jsem to měla v hlavě, vlastně jsem tam přiletěla a už jsem tam dávala ten můj obchod. Už jsem tam začala jako šít přímo. Aha. Tady máme nějaké ukázky. To jsou ukázky vašich modelů, ne? To je právě to, s čím jsem teďka začala. To je právě to, co jsem sepsala. A to je taky Mamánek? Mamánek. Mamány.
Jo, tady toto jsou z nějaký show prostě, kde máme vždycky každý rok nějaký recyklovaný věci nebo s nějakým tím námětem, jako. Takže tam mám svatební šaty, to je to, co dělám, jako, to je to moje silné, jak se to může říkat, jakože o to se opravdu zajímám od začátku, svatební šaty. No to jsou teda ohromně pracní, jsem koukal. Jsou, no. Si představím, že se třeba za 2 roky rozvede a bylo to k ničemu. Tam vyšívají švadleny, no, že jo? No. No ale, prosím vás tak, ale v Bolívii se cítíte dobře, ne? Jo, mám to tam strašně ráda, zvykla jsem si. A jako takové, vždycky říkám, jako když někdo někde se přestěhuje, tak prostě si musí zvyknout na to prostředí, že je to úplně o něčem jiném, že to nemůže nějak pořád přirovnávat. Návat nebo no, jako, chtít že... tam, aby to tam bylo jako tady. To nejde, to nebo... nejde. A co tam bylo nejtěžší na začátku? Nejtěžší pro mě byl ten jazyk teda. Dokonce to i španělština. Ta španělština. Vlastně jsem opravdu vůbec nic neuměla. A tady hlavně na základní třídě mi říkali, že nejsem dobrá na jazyky. Aha. Jo, takže jsem si myslela, že si to v životě nenaučím. Co byl takový problém třeba, co myslíte ty bolivijské ženy, co je úplně jiný než v Česku? Že oni to mají všechno rádi takové víc načančané teda. No. Načančané? Jako oblečení? Ano, jo. Ano. No. Ozdobný. No, to jako. Na to jste se mě ptal. No to problém mají další věci případně. No. Potom takový zážitek, co jsem měla jako úplně na začátku, jak jsem začala šít pro ty ženy tam, tak tady vlastně jsem byla zvyklá, když se někomu něco líbilo, takže mi dal nějaké něco navíc a tam spíš jako vždycky tu cenu nějak... Chtějí usmlouvat? Ano. To je jako za tolik to stojí. No a to patří. Můžeš mi něco... Já jsem to nevěděla. No. Tak jsem říkala, ty brjo, jim se to nelíbí. Ne. A je to naopak. No já teďka taky usmlouvám. No smlouvat se musí. No musí. Protože se to bere, že to je ta dohoda. Přesně tak. A že to patří ke standardu. A... Tak my na to nejsme tady moc zvyklí. No. A my dokonce některý se urážejí a říká, nesmlouvám. Ano. Jo? No ale třeba tak za tu dobu, co jste tam, jste musela poznat i muže. V čem jsou muži jiný? Ti muži jsou víc takový, jak se to může říct? Abych řekl falešně dvorný. To říkám po všech i o Italech. A no. Takový, my jsme nedvorný, takový jako no. Negalantní, ale je to upřímný. Jo. Je to pravda. Oni jsou maronami a tohle je to podvod všecko. No. Tady se mi právě smáli, když jsem volala mi vída. Můj živote. No. Jo? No. Je to no. Tak? No, je to tak? No, tím jsem se nikdy No tak je tam ten temperament, ta emoce. No a oni říkají vždycky o mě, jako, že jsem taková chladnější, ale jsem upřímná. No, to je český. No, tam je prostě, no, jsme takový upřímní, jako, to je ta upřímná láska. Já tam jsem pro to chlapa, když jsem s ním, jasně, ale je to upřímné, není to takové taky nadčančané, no. No, ale tak oni mají ten projev, že jo, daleko emotivnější a ano, s hudbou a květiny a tak. Aha, je to tak. To k tomu patří. Ano. Nebo je to pro Čecha je to impozantní, pro Češku ještě impozantnější. No, no. A pak je tam sama s kytkama někde a on už zase hraje na kytaru jinde. Jo. No, tak já jsem to tak nějak nezažila, díky bohu. Ale je to tak, je to tak. No tak no. Patří to k temperamentu ano. Jako takovýmu. No a teď jste vydala teda tuhle knížku a budete tady mít taky někdy přehlídku? Přehlídku? Jako svých modelů? No, už to nějak plánuju, snad jo. Ten příští přílet teda, že to nějak zvládnu. No a jak často jezdíte do Česka? Vy jste se mě řadu let nechtěla, že jo? Nebo no nemohla. Určitě, pořád jsem tam sama ze sebou nějak bojovala a hlavně jsem se chtěla něčeho dosáhnout, abych... se vlastně vrátila s pocitem, že jsem tam něco dokázala. Satisfakt. A nějak se to nedařilo. Takže jsem tam... Tak já to měla, jsem nechtěla takhle domů se vracet vždycky. No. Hlavně ze školy teda. No, to se mi stávalo taky. No. No. To... Ne, takže se vám nechtělo, no a pak ale... Určitě když... chtělo, ale neměla jsem na to... Dobrý no, určitě, protože se mi tam stalo vlastně spoustu věcí. Takže jsem se vracet nějako s tím nějak nechtěla.
No a bylo to i těžký se nějak nějak komunikovat vlastně několik let. To byly ještě ty telefony. No to máte pravdu. No na to vytáčení. Jo, to člověk zapomněl. To mělo 150 čísel prostě a když se člověk spletl, tak tam stál 3 hodiny třeba a vzadu už fronta, tak... Jo, to máte pravdu. No. Já jsem úplně zapomněl, že vlastně to bylo o něčem jiným před pár lety. To bylo úplně... Já si vzpomínám na to první volání, jako to skejpové, že jsme se mohli podívat, tak jsem se úplně na tom malovala. Tak to jsem se třásla, kdyby byla před obrazovkou. Jako. Že budete vidět. No, jasně, jakože někoho tam uvidím. Jako, to je fakt jako... To je síla, co jsme to všechno, jako ten vývoj nějak prožili. No, ten to vzal prožili, šupem. No. No a dobře, a tak vy tam bydlíte v nějakém domě? Já tam bydlím v 15. patře, jako na nějakém sídlišti, se to může říkat. No, v bytě, normálně. V bytě. No a jak funguje třeba tohleto? To je v pořádku? Jo, je to úplně normální. Super normální, protože oni tam teďka hodně lpí na tom, aby jsme tam měli všechno jako normální dům. Má třeba, že tam máme bazén, že tam máme saunu, že tam máme v některými... Já to tam nemám, ale... Tak máme hodně nenormální domů zjištění. No, ale promiňte. No. Chápu. Čili jako... Chápu, co jsem to řekla. Jo. Ale že aby to pohodlí tam prostě bylo. Ten pohodlí a komfort, jo? No, to je krásný. No, je to super. Opravdu je to super. A vy bydlíte kde? Někde u hlavního města? Teďka bydlím Santa Cruz, to je to někdy nejvíc jak se to říká? Nejrozlehlejší. Ano, děkuji. Prosím, já to dělám zdarma. Já právě proto ten úplatek. No, prosím, tady se když tak napíte. Tohle je moje to, co je na tom synatácku. Mohla bych to ještě nějak očistit na chvilku. Já bych to očistila ještě na chvíli. No, ťukněte si. Ťuknu. A teď vás to vyčistí. Jasně. Ale já myslím, že právě v Bolívii, tam, že ty kameny jsou často z Jižní Ameriky, tyhle ty všechny, že tady my bohužel taky nemáme ty naleziště. Myslíte, že tady není achat? No, jsou takový menší, ale v Čechách taky jsou, ale musíte hledat. Já myslím, že jsou hlavně u Pardubic. Jo. Ale musíte vylít z baráku a podívat se pořádně. Dobře. Abyste tam nešlapal po achátek jako slepej. No, ale tak teďko už jste sem začala jezdit. Máte pocit uspokojení z toho, že to mělo smysl, ne? Určitě. No a tak byste tady měla trošku tu Bolívii spojit s tím Českem prostřednictvím. To máte tady bratra úspěšného, ten s tím může pomoct. No. Proč? Nebo nemá nějaký pestrý oblečení dneska na sobě? Vypadá jako chlap z takového nenormálního baráku. Uměla dát něco pestrýho taky. No to jsem si říkala potom, on tady přijel nějaké košily. Jsem říkala aspoň ten šáteček do toho. Tak příště, jo. Tak příště. Příště určitě. Dobře, tak se budeme těšit a držíme vám palce. Děkuji moc. Edita Vojtková.